Děcka, proč jste tady? Protože my chceme jezdit na pump tracku. A vy, děcka, proč jste tady? My chceme skákat parkour. Parkour chcete skákat? A proč nemít oboje dohromady? Podpořte náš projekt v Brně, v Medlánkách, na Jabloňové ulici, v blízkosti areálu fotbalového hřiště. Chceme, aby naše děti trávily čas aktivně, venku a aby dělali to, co je baví. 3, 4, děkujeme!